To zhoří. To je zhoří. To může přijít. Hotovo, zhořené. Vodáky zhořené. Už není co. Milane, jelikož jsem amatérka, jak se jmenuje ta hadice, nebo co to je, co to ten pán drží v ruce? Kterou to bude hasit? No, ta hadica, to je Bčko, hasičské B. Já jsem hlupý, já se spedu, promiňte, Cčko to je, výchozí hadica to je Cčko. Chlapi, už to tam valá, to je klasická pumpa, akorát ve větší, no. A na konci má průdnicu, která vlastně uší, tlačuje tlak vody, aby byl, jak to říká, rychlejší, aby nám nevytékal. Vypadne, moc si to nejde. Pojď si to zkusit. A myslím, že nejde to Milane, ty myslíš, co se vládě naučíš ve stáži, jako když najdeš? ale zjišťují, že to přísloví bude nejspíš pravdivé. No, to jim jiného zbývá, když se podívám, tak těch hasičů už tu moc není. A hned se podívám, kolik služ se dělá v hospodě. Dávají si tu 11, už to 11. A myslím, že to dobře záští. Ale snad já jsem vidíš, To je fotka. kolikrát, no nebyli stříkačkami, tady byl. Hasičární, to byla nějaká šopa, jenom to byla hasičárna, ale dotáhnout na techniku a do doběho ten zákon lápil. Ale mladý to jde. Vystřídajte dětka! Milane, nemáš strach, že by to mohlo být noučit víc? Představte se tady hasiči. Tady, já si jsem hořel, víte, počítat. Takže takhle, že dneska je to zbožné, nebo co dáhnete Ještě jednou byste mohli zapracovat malý krčku, co jde na to? Jeďte, už to čeká. Musíte hasi daj vy, dajte si větku. Musíme podporovat mladých hasičů podívání. A ne, aj to prostě říkají, malý týden se má vypít. Ale vody. Neříkají, minimálně 2 litry se má vypít. Ale vody. Lidé, co jste tady, pamatujte si to, připomínám to, Evi, nemáš pravdu, neříkají vody, mělo písat denně vypít minimálně 2 litry až 5 litrů tekutin. Tak to máš pravdu. Děkuji. Ale jak budu vypadat, když je jeden 2 litry?